potom z druhé Sly Track Selfie takového závěrečného prvního videa. Slyšel jsem, že Draft My Life je docela populární na YouTube a proto si to taky nakreslíme. Takže všechno to začíná, když moje maminka měla veliké příško. Bohužel, byl jsem trošičku o minutu vyvinější než moje sestřička. A proto jednou jsme jeli do nemocnice. To se rovnalo jistý porod. Jako první jsem vystřelila, jako druhá se narodila moje sestřička o jednu minutu. Později. Měl jsem maminku, takže jsem musel mít i tatínka. Ty se měli hodně rádi a měli nás. Jelikož mý rodiče se hádali, tak se to rovnalo. Jistý rozvod. No, a potom nějaký ten čas se mamka nechala ostříhat a dnes jí to sluší. Měla nás, to už nám bylo tak asi. To nám bylo tak 8, nejspíš. Maminka si našla pro nás nového tatínka, který se jmenoval Zdeněk. Měli se rádi a dodnes ho máme, protože je na nás moc hodný. Ještě se nekonala svatba a v přibližně 10 letech jsem měl svůj první YouTube kanál. Jmenoval se Xmante 80. Jelikož jsem s ním nebyl spokojený, tak jsem ho dal své sestře, ta s ním je spokojený. Ta je s ní spokojená s tím účtem.
Potom jsem si udělal já nový účet, který se jmenoval Litraxy. Lepo. Alpa. Po té doby jsem se říkal, že nevím, kdo říká Hello Malone. A proto jsem si vymyslel novou nový začínání videa Hello Malone. A proto začal jsem natáčet chvilinku, když jsem mluvil do videa, neslyšelo mě to. Ale potom, když jsem mluvil, tak už mě video... Tak už mě video slyšelo. Byl jsem velice rád. Potom přišla jedna rána do srdce, že můj bývalý táta šel do mobilu ale bylo to i horší, protože mojí mamince umřela i babička. A ještě náš starý táta říkal mamince, že jí přestane platit nájem. A proto se maminka rozhodla, že prodá barák. Spíš byt, kde jsme bydleli, je to v paneláku. A překvapivě ho někdo odkoupil. A ten můj tatínek, ten nový, když to tak vezmu, o mamince řekl, že by mohl nechat bydlet u něj. To se rovnalo, že z Bělehradský jsme se předstěhovali. Sem do ulice mistra Jana Husa. Tam jsme se přestěhovali. A jsme tam ještě dodnes. Potom přišla škola, když nám bylo, no to už jsme školu měli dávno, ale nevadí. Škola byla taková pěkná, velká. A kdo ví, kdo mě zná, tak ví, na jakou chodím školu. Je to třetí základka. Jakož jako každý kluk jsem dostal počítač. Dostal jsem počítač, na kterým jsem obvykle byl strašně dlouho. Koukal jsem se na různá videa na YouTube. A tím, že jsem objevil YouTube, jsem zkoušel natáčet videa. Nějakým idou a dodnes začínám natáčet dobrý videa.